čas. No a já, když se koukám do výsledku dnešní soutěže, tak ty časy v této hodnotě moc zatím nepadaly. Ty odchází na startový čáru a můžeme hodit, takže pojďte hodit kategorie ženy Nové Dvory. A je odstartováno Nové Dvory, soutočí Dáša na koši, Míša nabírá, takže Sája už čeká na vodu a Míša se tam pohlídá. Terka na večkách na své místě, Jirča na rozdělovači, no a Marča už čeká na vodu. Martina taktéž, já bych řekl 21.71, 21.71 určitě potlesk kategorie ženy. Tým, který zaběhl 21.71.